Nevíme to úplně přesně, odhadujeme tak kolem 12 až 14, že jich bude. Ale protože, jak víte, rodí se úplně maličkatí, v podstatě jakoby embrya tak nevíme úplně přesně, která samice už má mláďata, kde se ještě ve vaku schovává takové, které skoro nevidíme. Tak jako tak je ovšem jisté, že momentálně bydlí ve Zlínské zoo nejpočetnější klokání rodinka v její historii. Zdejší chov má taky jednu zvláštnost. I oči lajka nadálku zaujmou sněhobílí jedinci, albíni. Nejméně jeden takový je i mezi mláďaty, ale pozor, zatímco dvěma bílým maminkám vykukují z kapes běžně zbarvená hnědá mláďata, nový albínek se naopak narodil hnědosrsté samičce. Občas se chovu geneticky objeví bílí, bílí, jedinci, kteří, ale v podstatě je to nes, nes, neseno na těch recesivních genech, takže e, i ty jedinci samotní mají tmavá mláďata, nebo naopak některé tmavé samice občas rodí bílá mláďata. Objevují se nám tady tak jedno až dvě ročně, některé roky nemáme bílá mláďata, některé roky jich je takhle víc. První klokání jedinci přicestovali z Anglie před deseti lety a chovu se evidentně daří, i když vlastně na opačné polovině země jsou tady vlešné jako doma. Jejich opravdovou domovinou je ovšem Jího východní Austrálie a Tasmánie. Samička klokana rudokrkého nosí mládě ve vaku úctyhodných 40 týdnů a její potomek pak má šanci dožít se až 15 let.